Kdybych měl zhodnotit první kolo Kompo Praha Extraligy družstev, ve včerejším sobotním utkání v Liberci jsme byli jasným favoritem. Tuto roli jsme, myslím, že potvrdili a zvítězili 7-1. V dnešním utkání proti Dobrušce si myslím, že jsme to měli ulehčený, poněvadž Dobruška opravdu nepřijela v té nejsilnější sestavě. Chyběli jak Ondra Kopřiva, tak chyběly obě dvě slovenské posily, navíc zraněné Alžběta Bášova, takže ten, myslím, že ten tým Dobrušky byl hodně oslaben, ale naši hráči k tomu přistupili, myslím, že zodpovědně, ty zápasy byly jednoznačný, koncentrovaný a já myslím, že vítězství 8-0 prostě je na úvod velice dobré. Takže chci pogratulovat dnešnímu soupeři, byl výrazně lepší. Bohužel náš tým je zdecimovaný zraněníma, které jsou dlouhodobý a nebo vlastně nastaly už včera. A v podstatě i slovenský posil, který máme, sbírají body ve světovém žebříčku. Takže jsem takový momentálně rozmrzelej. Můžu poděkovat hráčům Bečka, kteří nám pomohli a snažili se. Gratuluju soupeři ještě jednou. Tak já jsem rád, že jsme v obou dvou utkáních, jak včera v Liberci, tak dneska tady doma s Dobruškou vyhráli a já si myslím, že to je dobrý vstup pro nás do téhletý soutěže. Soupeři nebyli až tak silní, nebo nepřijeli nepřijela jsem Dobruška v té nejsilnější sestavě. Tak i tak si myslím, že s tím skóre 15-1 za ten víkend můžeme být spokojení. Tak já myslím, že výsledek je určitě pěkný, 7-1 s Libercem, 8-0 s Dobruškou, já jsem s výsledkem velmi spokojená i se svou hrou. A já věřím, že ze sílou soupeřů i proste i naše síla. To prokážeme už v dalším kole, které se hraje za 14 dní, kde v sobotu přivítáme Astru Praha a v neděli se utkáme na půdě Meteoru Praha. Půjdeme za tím svým cílem, kterým je samozřejmě po základní části obsadit první nebo druhé místo.